Zdar lidí, mám za sebou další týden, což znamená další video živě. Já počkám, až se někteří z vás připojí. O, blahopřejeme, tohle je vaše 10. vysílání, jupěj, tak to je krása, to je krása. Doufám, že máte v Česku stejně tak krásně, jak my tady. Je, vám můžu obratit kameru. Nemůžu. Jo, koukejte. Světí sluníčko, tam je. A ve zvráčku. Tak, máme další týden za sebou, takže jsem si pro vás připravila zase takový přehled, co byste si neměli nechat z tohoto týdne ujít, co se událo, co jste možná nestihli, co jste možná nezaznamenali a na co by bylo fajn se podívat, poslechnout si anebo přečíst. Tento týden, z čeho já jsem byla úplně nejvíc nadšená, protože já jsem tento týden byla v dynamické fázi, takže energie kohrom, takže jsem makala úplně na všem, na čem šlo. Přišlo mi, že mi všechno úplně jde na co sáhnu. Tak to největší, co bylo tento týden, co se podařilo, tak byl podcast s Danou Sofí Šlancarou, což je zakladatelka Cyklické ženy. Podcast se jmenoval Cyklická žena je každá z nás. A byl to rozhovor na téma, vlastně co to vůbec ta cyklická žena je, co to znamená, co si potom pod tím mají ženy představit a jak bychom my ženy jako samotné měli s cykličností vůbec pracovat a jak ji můžeme využít ve svůj prospěch. Tento podcast nebo rozhovor jsme s Danou nahráli proto, protože já si myslím, že ženská cykličnost i do toho mojeho tématu spadá, co se týče hubnutí, změny stravování, protože každá žena z nás je cyklická a každou z nás ten cyklus, ať chceme nebo nechceme, tak nás prostě ovlivňuje. A já vím, že v některých fázích, nebo určitě i ty to víš, že v některých fázích je to pro nás těžké fungovat určitým způsobem, především v premenstruační fázi, kdy býváme neskutečně kritické ke všemu a ke všem, k celému okolí a jsme kolikrát hodně jedovaté. A v tomhle období se často setkáváme s tím, že se nemáme rádi, že se nám nelíbí naše tělo, že jsme k sobě kritické, že i to, čeho jsme dosáhli do té doby, tak hodnotíme prostě kriticky a vidíme to všechno černě a chceme si vším skoncovat a všechno se vyprdnout. Proto jsem si pozvala Danu Sofii Šlancarovou, která je zakladatelkou projektu Cyklická žena. Tomuto tématu se věnuje již několik let a je to její velkou vášní. Proto já si myslím, že pokud máš třeba problémy s tou svojí ženskou cykličností nebo nevíš, jak na to, jak s tím pracovat, tak určitě tenhle podcast, tenhle rozhovor bude pro tebe přínosný. Najdeš ho na mých stránkách www.hanaštipak.cz a určitě si ho poslechni. Na cyklický podcast jsem navázala ještě dále taky článkem, který se zabývá cykličností, ale byl to už článek z mého pohledu, který se jmenuje Jsem cyklická žena a přijímám svoji cykličnost. Najdeš ho zase na mých stránkách www.hanaštipak.cz. A je to článek, který jsem si syslila docela hodně dlouho v šuplíku, asi rok možná, protože jsem pořád tak nějak čekala na takovou tu nejlepší dobu, kdy bude super ho vydat, kdy se mi to bude líbit, tady se mi to bude hodit a tenkrát jsem ještě ani netušila o tom, že bych třeba vůbec Danu mohla oslovit, že bychom spolu mohli podcast nějaký natočit, nějaký rozhovor udělat a jsem docela ráda, že jsem si ten článek nechala v šuplíku a nechala jsem si ho odložit. A na základě toho našeho rozhovoru já jsem jej doplnila ještě o určité poznatky, které mi Dana řekla během rozhovoru, během toho našeho podcastu. A vůbec jsem ho tak celý zhodnotila za tu dobu, co já se vlastně snažím tu cykličnosti taky sama řídit, protože vím, že každá žena tu cykličnost může využít ve svůj maximální prospěch, pokud ji zná a pokud se na ní zaměří. Je super si k tomu pořídit knížku Cyklická žena, kterou Dana přeložila. A je někdy úplně úžasné, jak to kolikrát na nás, na ženské, jako prostě sedí. To, jaké prostě jsme v našem chování, cítění, v našich emocích hlavně a jaké jsme fakt skutečně cyklické, jak to s náma prostě skáče nahoru a dolů. V týdnu jsme natočili taky další webinář z 8 webinářů 8 kroků, jak jednoduše zhubnout. Byl to webinář číslo 5, takže tedy pátý krok, který se zabýval tím, proč diety dlouhodobě nefungují, proč z dlouhodobého hlediska jsou prostě na prda a měli bychom se na ně úplně vykašlat a radši se zaměřit na postupné pomalé kroky, kdy měníme celkově naše stravování, náš vztah k jídlu, což je taky velice důležité,
ale taky to, jak se hýbeme, jak nad jídlem přemýšlíme, co do sebe dáváme, z jakých zdrojů vůbec jídlo získáváme a jak ho zpracováváme. Tento webinář najdeš buď u mě na YouTube kanále, kde mě najdeš pod mým jménem normálně Hana Štipák, anebo to najdeš taky na mých stránkách. Je to v článku, který se jmenuje Chutě na sladké, hubnutí a tak dále, hurá, pojďme. Najdeš tam všechny předchozí kroky, předchozí 4 kroky, kupni se na ně, tyhle kroky na sebe navazují, takže by se neměla přeskakovat, aby ti to dávalo smysl. Tak, to byl webinář. Patrik napsal další článek o tom, jak vydělává blog, protože se snažíme tím, co dělám, vydělávat i v rámci mého blogu, na který píšu články, na který dávám různé videa a podobně. A máme tam i různé reklamy, co se týče AdWords, různé affiliate programy a díky těmto různým affiliate programům a reklamám taky získáváme nějaké drobásky. Podívej se na ten článek, najdeš na mých stránkách, mezi posledníma, teda je poslední článek a on ti odkáže dále na Patrikovy stránky, kde máš přesně rozepsané všechno, kolik je člověk kdyby schopný, nebo kolik my jsme byli schopni za ten poslední měsíc předchozí si tím webem vydělat, jak na mých konzultacích, které poskytují online, ve stravování, na reklamách, na affiliate programech a těchto věcech. Takže se na to kukni, najdeš článek u mě, anebo můžeš přejít přímo k Patrikovi na stránky www.patrikštipak.cz. Tak, to bylo k tomu, jak vydělává blog. Tento týden jsme dosáhli 1000 poslechů na rozhovoru s Maruškou Hlouškou z Rutiny.cz. Je to 1000 poslechů, už jsme přesáhli tisícovku, je to součást, nebo je to sečtené z YouTube a ze SoundCloudu. A já jsem úplně nadšená, protože Maruška Hloušková z Rutiny vás zaujala zatím úplně nejvíc. Je to i tím, že Maruška má velký počet odběratelů na svém Facebooku, na svém Facebooku kanále. Takže je to tím, že ona to u sebe dvakrát prozdělá, tak samozřejmě ten příspěvek, když je čím dál tím víc, nebo mnohokrát prozdělený, tak tím větší má dosah na lidi a tím se vlastně dostane k většímu počtu lidí, větší počet lidí taky osloví a větší počet lidí si jej taky poslechne. Pokud si tento podcast ještě neslyšela, ten rozhovor, tak ho najdeš zase u mě v podcastech, v rubrice podcast a rozhodně si ho poslechni, protože ten samotný podcast má, myslím, hodinu a půl a my jsme s Maruškou tenkrát si pamatuju, že jsme kecali snad 2,5 hodiny, necelé 3. A pamatuju si, že tenkrát Patrik už tady mi chodil s kručícím břichem, že už to končíme, že má prostě hláda, že prostě je to bylo dlouho. Bylo to neskutečné, bylo to super. Maruška má sama zkušenost s tím, že měla nadváhu, podařilo se jí zhubnout, váhu si udržuje, věnuje se tomu samému, co já, výživové poradenství a taky ona natáčí videa na cvičení. A takže přesně obě dvě známe, co to vlastně všechno stojí, kolik vytrvalosti, píle a úsilí, kolik práce zatím je, že to není prostě hned, že to trvá nějakou dobu, než člověk docílí toho, že zhubne a vlastně ta nejtěžší část, protože potom začíná to, tu váhu si udržet a vytrvat, protože ono to někdy radovrací tam zpátky, kde jsme byli, a to my nechceme samozřejmě. V tomhle týdnu, taky ve středu, já jsem prostě padla s nějakou výrozou neskutečnou, vůbec nevím, co to bylo. No, bylo mi prostě blbý od žaludku, takže jsem středu celou proležela, i když jsem ve středu nahrávala další podcast pro vás, tak jsem jej nahrávala v pyžamu, taková neupravená, nehezká, taková klasika, když člověk je prostě takový nakřáplý. Ale nechtěla jsem si to nechat ujít, abych to prostě nechala tak, že bych to nechala plavat ten rozhovor a nahrávala ho někdy jindy, protože prostě nemám ráda nedodržování nějakých plánů, nějakých cílů, kterých si člověk vytyčí nebo kterých si já vytyčím. Takže i tak jsem ho nahrála pro vás, je úžasný. Je zase trochu o stravování, tentokrát nebude o hubnutí, ale bude o zdraví celkově, teda já si myslím, že pro nás absolutně to nejdůležitější v životě. A s tím samozřejmě souvisí i to, že člověk by neměl mít nadváhu, neměl by mít kila navíc, protože to by to do budoucna a z dlouhodobého hlediska velmi ovlivňuje jeho zdraví. V tu středu já jsem se dala na půst, takže jsem celý den byla na půstu, protože jsem neměla absolutně chuť na žádné jídlo, absolutně nic do sebe dostat, ani nějak chuť na pití jsem neměla. Valmonte, zase to otravuješ.
Takže jsem si zase dokázala, že tělo kolikrát samo ví, co je pro něj nejlepší, a je to jenom zase další ukázka toho, proč by se lidi neměli bát na ten půst klidně jít. Není to nic, co by bylo šíleného, před čím by měl člověk utíkat, čemu by se měl bránit. To naprosto z historického hlediska pro člověka přirozené, z toho evolučního. Člověk vždycky půstoval, věnoval se půstování, měl období, vždy se měl období krmení a období půstu, ale v dnešní době mi přijde, že se pořád lidi krmí a žádný půst, žádný odpočinek od jídla nenásleduje. K tomu půstu jsem napsala taky článek nový, kdyby na pokračování, protože jsem přesně se vám nepopsala to, jak funguje přerušovaný půst, pouze jsem se v jednom článku třídenní půst zaměřila na to, jak probíhá ten náš půst, na kterém jsme byli celkově 3 dny s Patrikem, ale o přerušovaném půstu jsem se zmiňovala pouze v podcastech, v rozhovorech s hosty, ale neříkala jsem vám, jak takový přerušovaný půst probíhá, jaké má benefity a jestli je vůbec pro nás ženy vhodný nebo nevhodný. A ten článek o přerušovaném půstu a vůbec o tom, jaký to má vliv na nás na ženy a jestli je to pro nás vůbec vhodné, se dozvíte příští týden. Popisala jsem tam taky ten půst z mého pohledu a z mých zkušeností, co se týče premenstruační fáze a menstruace, protože víme, že v těchto fázích jsou ženy většinou mají daleko větší chutě na jídlo, mají daleko větší potřebu energie a jak během tohoto období já k tomu půstu přistupuji, jestli dodržuji nebo ne. Ale to si nechám až na příští týden a to se dozvíte příští týden v dalším článku. V úterý vyjde nový podcast s Terezou Brošovou, o čem bude, vám asi neprozradím, abyste se nechali překvapit. A to je pro nedělní živé vysílání všechno. Vám o to řeknu čau. Tak jo, mějte se krásně. Doufám, že máte hezky v Česku. My už jsme za měsíc necelý, nebo no, jo, ty jo. Za měsíc jsme v Česku zpátky. Takže doufám, že tam bude krásně jako tady, teploučko. A jo, a těším se na vás zase příští týden. Čau.